takhle. Máme dost peroxidu? Jo, tak máme další ale. Jo, A to trošku nakrmím, ty to trošku. Pořádně to nakrm, kači. Tady není, vole, Vůbec se toho neboj. tady není vůbec, vole, proč váhat. Tak je otázka, jak je to rychlý. Hodně. To je mejdlo. To je mejdlo, no, to je jazyk, ty vole. Chceš udělat základní pohyb. Ďábelský pohled vědátora. Dobrý, to mejdlo není hezké. Ano, tam. Vole. Mrtvý. Počkej, vole, tady přidám, vole, se vole, posereš, vole. Čiže toč? Počkej, vole, to musím úplně strašně moc. Ty krávo. To je krásná práce. Krásná práce. Krásná práce. Je to jedlý? Není to jedno. Ten sír tofu, jaké se to vyrábí. Teď to pěkně jde dokola. Teď to je krásně. To vybaví. Prosím tě, jenom pojďte volit, co jsem byla vidět. Co vůbec tak děláte? Píčoviny zase. No, nějaký mám zrovna. Nějaký hlus. A docela dost to nakrmil, to. Docela jsem to nakrmil. No já myslím, že to je... To je rešťáka, to je rešťáka. možná, můžeš mít. Jo, takže jsem už udělala. Pokud tam nemá... Ne, já si to vypiju. Čuplík tam nejde. Máš. Ano, znám to, taky máme dílnu. To je ta architektura. Architektura jako svině. Vrtá? A čím bude to vrtat? Vrtačko. Vy máte? Tady je vrtačko. No, nevím, jestli budou nějaký vrtáky. Co? Jaký si budou nějaký vrtáky, nevím. Vrtáky, no, to je všechno. Tak ten spodek žloutnete. Nemůžu ty, no, čau. To je hustý jako svině. Tak co, dost? No, asi, že stačí, no. To bude ještě udělat 20 minut.